Já zdravím u dnešního videjka, Pokud nemáte ještě like nebo odběr, dejte ho tam, jinak do šupunem dneska přišel Eminem. Takže pokud chcete, tak si ho pořídte, protože je možný, že bude limitovaný jako Travis Scott. A my se jdeme podívat na to, kolik bude soutěží, kdybou soutěže. Jinak už teďka jedna soutěž probíhá, tak do komentáře napište váš nek. Dejte like, dejte odběr. A my se jdeme podívat na to, co nás čeká v sobotu a v neděli. Tak jo, první, první takovej od Fortniteu League je tady tohle. Co jsem měl dít na live eventu, nevím co to je. Ale když to jako úplně upřímně zvětším, tak nedělám mi to úplně dobře na oči, ty jo. Jinak borci v neděli, v neděli bude startovat stream v 7 ráno. 7.00 bude stream na novou sezónu. Neboli na novou chapter, uděláme tam soutěže o hodně Battle Passů, takže určitě v neděli doražte. A v sobotu bude také stream asi 18.30. 18.30 v sobotu stream na live event. Tam bude taky nějaká soutěž, tak určitě doražte oši. A nezapomeňte dát like a odběr. A další novinkou, že jak bude live event, jak bude live event, tak do shopu bude takový přidanej background do shopu ale nikdo neví, co to je. Měl by tam být nějaký live event skin. Eminem to nebude, jelikož Eminem se bude ten den resetovat. Takže by mě fakt zajímalo, co to bude. Někdo tady dal, že to bude tady tohle. Vůbec nevím, kdo je tady to. Teď mě něco se plete, jestli to není Openheimer. Myslím, že to je Openheimer. Je možný, že to... Je možný, že bude Openheimer ve Fortniteu, ale těžko říct. Jinak tohle je také oficiální, oficiální teaser od Fortniteu, takhle to vypadá bez toho, tady máme jeden paprsek druhý, třetí a čtvrtý, což tady tohle by mohlo značit Battle Royale, koncerty, LEGO spolupráci a Racing mod. A takhle je tohle taky další teaser, Máme tady hromadu planet, co znamená, že Fortnite bude přecházet jak kdyby na něco, že tam bude více her ve Fortnite, bude to něco jako Roblox, ale ne úplně doslovně Roblox, bude to něco na ten podobný způsob. Takže jsem na to hodně zvědavý. Jinak takhle bude vypadat mapa Chapter 5. Je tady hodně sněhu, ale těžko říct, jestli to takhle bude, ale hodně lidí napsalo, že ano, ale těžko říct si. A potom tady. Na tom jim unikla mapa, tak to vidíte z dálky, ale já jsem pro vás sehnal i obrázek zblízka a vidíte, že je tady sníh a je to hodně podobný tady téhle mapě. Takže určitě počítejte, že takhle bude vypadat nová Chapter 5 mapa. Vypadá docela v půdě sníh, voda nějaká. Tady by možná mohlo být staré dobré agenci. Jinak takhle by mohl vypadat Fortnite trailer, ale je to jenom lík. Takže to asi nebude co nejspíš pravda, ale to nevadí. Mně se to docela líbí. Jinak. V racing modu půjdou měnit kola. Koup, budete si moc kupovat i auta, což jsem na to zjedavý, že třeba tam přidají skin třeba šumachra, a k tomu přidají, přidají třeba formulu toho šumachra, těžko říct, jak to bude. Jinak další docela smutnou novinkou máme, že Jonesy možná nebude pokračovat s náma do chapter 5 mapy, ale to se ještě neví, takže určitě doražte v sobotu na live event, který já budu streamovat od půl sedmé večer, dáme tam soutěže a v neděli, v neděli se vidíme v sedm ráno, tak určitě doražte, dejte like, dejte odběr a tady vám pustím poslední videjko a Tady s tím videkem bych se chtěl s váma rozloučit tady s touhle chapter OG mapou. Já děkuji všem, kdo jste mě sledovali, kdo jste měli odber, kdo jste si u mě koupili člena. Cením si toho a my se vidíme už brzy na nové skvělé mapě, která bude v neděli. Takže ještě jednou doražte borci 100% v 7 ráno v neděli. A v sobotu se můžete podívat, jak nám tahle mapa navždy zmizí. 18.30 o půl sedmé večer, tak určitě dorašte. Já děkuji všem, kdo jste dali like, kdo jste dali odběr a my se vidíme zase v sobotu a v neděli, tak určitě doražte oši si zasoutěžit a my se mějte se všichni krásně a loučíme se s touhle OG mapou. Ahoj.